Děkuji určitě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové, v Český Třeboví. Těsně předtím, než slavnostně odevřeli novou sportovní halu, tak jí spadla celá střecha, nebo co? Je teda pravda, dobře to dopadlo, nikomu se nic nestalo, zaplať pambu, ale stejně já o tom přemýšlím, doteďka nemůžu to pochopit. To je nová hala sportovní a spadne jí střecha, bylo tam teda asi 10 nebo 15 cm sněhu, na to všichni odborníci říkají, že to nemohlo na to mít vliv. A já se teda ptám jako laik, a co na to mělo vliv, že spadla ta střecha? Protože znáte to, to si na chalupě stavíte kadibutku, musíte mít povolení, stavební povolení, nákres, pak to posuzují statik povodí Vltavy, vyjadřuje se k tomu Ústředí českých lesů, pak ty, co tam mají kabely, všichni, pak když to stavíte, tak musíte si vést stavební deník, teda u kadibutky možná ne, a pak se to kolauduje, to tady teda nestihli, ale co všechno musí být, na to všechno jsou normy, musíte mít nákres, výkres, tam to musí být zaznamenaný, vy to musíte dodržovat, pak ty řemeslníci vám na všechno říkají, tohle nedělejte, to by mohlo spadnout, tady buďte opatrný, to je slabý trám a tak dále. A to jde o kadibutku, tak já si říkám, když stavějí takovouhle halu, jako co tam tyhle všichni dělají a co všechny ty povolení, co všechny ty nákresy, projekty, odborníci, stavební deníky, průběžné kontroly, kam se to všechno poděje, když to na konci spadne. Jako, stejně jako se navalí prostě kus krajiny na silnici a všichni říkají, tady ty kopce nedržej, jako. Říkám, a to se zjistilo, až to tam udělali silnici, do toho spadly už, myslím, dva mosty přes železnici. Jinak nám většina domů, co tu máme z minulého a předminulého století, dobře drží. Takže já nejsem schopný pochopit, čím to je. Napadá mě jediná velmi teda vtíravá myšlenka, že se tam někde krade. Šetří se na cementu, nebo dej tam, Jardo, jenom tohle, tam to odvezeme k Fandovi, on nám to zaplatí, tohle vrátíme, on nám to dá bez DPHčka, nebo já nevím co. Možná se pletu, nechci to říkat jako důkaz, ale jsem na to sám zvědavý a na druhou stranu považuji to vždycky, nevím jak vy, za národní ostudu, že my něco postavíme a ono to hned spadne. To jsem měl naposled v dětství na pískovišti.